Vláda Petra Fialy udělala největší chybu zřejmě v tom, že až příliš snadno podlehla přesvědčení, podle něhož k úspěchu a dobrému vládnutí stačí nebýt Andrej Babiš. Že kontrast k úpadku politické kultury, k němuž došlo za společného vládnutí Miloše Zemana a Andreje Babiše, bude tak obrovský a nikdy nezapomenutelný, že dokáže překrýt i chyby a nedostatky samotného vládnutí pětikoalice. To se ale nestalo, napsal můj dnešní host, filozof a novinář Petr Fischer. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak jedna z těch věcí, které vládě vyčítáte, je to, že se nepřipravuje na problémy, které teprve přijdou. A ptám se, vy znáte nějakou vládu, která se připravuje na problémy, které teprve přijdou? No, jde vlastně o to nemyslet jenom na ten dnešní den, respektive na to čtyřleté období vládnutí. To je, myslím, takový jako velký zlozvyk jako moderní politiky, určitě poslední desítky let. Já myslím, že to nenápadně dělá řada vlád v západní Evropě. Ku příkladu třeba obrat konzervativců k zelené politice. To bylo něco, co my si myslíme, že tomu došlo tady před třemi lety, ale to bylo vlastně za Davida Camerona před 8 nebo 10 lety. Oni dělali něco, čemu sice, teda čemu dneska říkáme to možná trochu posměšně Green Deal, ale oni se prostě rozhodli, že tímhle směrem půjdou a byla to nějaká dlouhodobější perspektiva, kterou nabízeli. A to je to, co mi vlastně ve vládnutí tohoto kabinetu chybí. Ta dlouhodobější perspektiva, která se najednou zvláštním způsobem zjevila po roce a půl, když premiér vystoupil na Colors of Ostrava a začal mluvit o restartu Česka, což bylo jako velmi překvapivý, takže jsem čekal, že přijde nějaký jako širší plán, něco, co třeba zůstane i těm příštím vládám. To se zatím neděje, ale jak je vidět, tak i sebekritika pana premiéra spočívá v tom, že ano, chce se dívat do té budoucnosti a neřešit jenom ten dnešní den. Víte, ale když říkáte tato vláda, této vlády a tak dále, tak ona byla třeba vláda předchozí lepší v tom výhledu do budoucna? Ne, určitě ne. Jako vláda Andreje Babiše se vyznačovala tím, že dokázala sestavit třeba hodně různých strategií. Jo? Jako třeba strategie Národní plán obnovy třeba byl seznam vlastně... To bylo to, jak objížděl kraje ano, a všude taková, říkal, co potřebujete, tam postavíte. Tak to tam sepíšeme za 8 bilionů korun. Všichni věděli, že je to nerealizovatelné. A to bylo všechno, aby se jako ukázalo, že něco děláme, že jako na tu budoucnost myslíme. Takže tam ano, systematicky tam vlastně taky nebylo nic. Jde spíš o to strategické myšlení, o to, že ta vláda tady není jenom pro sebe a pro své vlastní voliče na 4 roky, ale je tady pro celou tu zemi, která teda bude fungovat i v době, kdy už o těchto politicích nebude ani vidu, ani slechu. Tak možná to se politikům obzvlášť těžko dělá, aby připravovali strategické plány, kde smetanu slízne někdo jiný. Nakonec, když se podíváte na strategickou připravenost Evropy na Rusko, tak ta je nulová, že? No, právě jde o ten způsob toho přemýšlení. Nejde úplně o ty, když se nezmění ten způsob přemýšlení, nebudou ty výstupy, to je jako logický. Takže ano, máte pravdu, ta nepřipravenost Evropy souvisí právě zaprvé s tím, že je to velké těleso o mnoha zemích a mnoha různých zájmech, které se musí dát dohromady. Ale zvláštní je, že a ono se, to myšlení, to jiné myšlení, nebo to myšlení spíš do té budoucnosti, se tam taky prosazuje velmi složitým způsobem. A to je, myslím, problém ty moderní politiky vůbec. A je to dáno i tím, že je marketingově orientovaná, že vlastně spousta politiků podlehla tomu dojmu, že se ti voliči tak nějak dají jakoby uřídit, jo? Že víme o nich jako o cílové skupině, čili můžeme je modelovat a podle toho modelovat svoji vlastní politiku. To je, myslím, vlastně smrt politiky a je to taky důvod té současné krize demokracie, asi by se dalo říct. Přesně na to jsem se chtěla zeptat, totiž jestli v rámci toho myšlení na budoucnost na straně vrcholných politiků se budou také podle vašeho názoru nějak měnit voliči. Protože, jak víme, tak na voliče ve své většině nejvíc působí to, co se jich dotkne a pokud možno teď hned. Jde o to, co je teda smyslem politiky. Jestli je opravdu marketingové obsluhovat svoji cílovou skupinu a nabízet jí to, co ona chce,
anebo sledovat skutečné problémy světa, naší vlastní existence tady státu a jeho vlastně působení v tom globálnějším rozměru. Ale takže, jasně, ale tu odpověď už znáte na tuhle otázku. No tak je jasný, že důležitější je ten smysl té budoucnosti, ale je vlastně pozoruhodný, že my řešíme dneska problémy, které byly budoucností v roce třeba 80, v době, kdy o těch problémech už jako skoro všichni věděli, psalo se o nich, psali o nich významní myslitelé, sociologové, třeba Ulrich Beck, když psal Rizikovou společnost, tak vlastně pojmenoval všechna ta rizika, která dneska řešíme. A je to 40 let. Jasně, no? Ale já jsem mluvila, pardon, že do toho vám vstupuji, ale já jsem mluvila o tom, vy jste říkal bolest moderní politiky. Přece volby na určité funkční období tady byly vždycky. A jestliže politik zjistí, že prostě lépe funguje na jeho znovu zvolení nikoli strategický výhled, co bude za 20-30 let, ale to, jestli bude nebo nebude mít například poplatky ve zdravotnictví teď hned, no tak by bylo proti přirozenosti, vlastně kdybyste, a že to funguje, to je to důležitý, kdybyste přesvědčoval politiky, že mají být jiní, mají dělat to, co vy nazýváte jako správně, dobře, a přitom prohrávat voliče. Rozumíte mi? Ale tak ty politici nežijou v nějakým váku, taky žijou jenom v tom světě jako my. Takže tam je zcela přirozený, že pokud v takovém světě žiju, tak přemýšlím o tom, jak by asi to bylo nejlepší pro mě a jak by to bylo nejlepší jako pro většinu lidí, kteří jak žijí kolem mě. A potom je ten horizont ten nejširší, to znamená jako planetární, globální. A tam myslím, že ti politici dělali vždycky, i když šlo o ty voliče, o ten marketing, o to získat jich co nejvíc. Já myslím, že v tomhle je docela instruktivní ta americká politika, protože ti lídři většinou opravdu získali ty voliče nějakým praktickým slibem, který ale byl v dohlednu dosažitelný a zároveň vždycky měli na mysli ten širší horizont, nějakou tu budoucnost, která přichází a z který teda možná přichází nejenom rizika, ale i možnosti. A tohle nakombinovat je samozřejmě složitý, ale v Americe je to vlastně jednodušší v tom, že oni mají ty jednodušší ty převodové páky té politiky do toho praktického otisku potom, třeba v ekonomické politice, jak to potom vypadá, jak se to dotýká těch občanů. U nás vždycky každá ta opatření trvají strašně dlouho, než se projeví v nějakém běhu, takže většinou se zpožděním a velmi často se stává, že tu smetanu, jak jste říkala, slízává ta jiná vláda. Takže... No, jestliže třeba příklad, když jste zmínil tu Ameriku, jestliže Donald Trump přišel tenkrát s tím America First, což je jasná message, abych řekla, tak jaká je ta zpráva, která by měla zaznít obsahově, teď neděláme marketing, prostě obsahově, co by v tuhle chvíli mělo zaznít podle vašeho názoru od české vlády? No, myslím, že oni se vlastně o to snaží v tom restartu Česka, snaží se o to premiér. A vlastně naznačuje, že jsou tady určitý věci, které musíme jako společnost vyřešit, abychom dalších 20, 30 let, 40 třeba mohli jako být úspěšní, konkurenceschopní, aby tady byla nějaká relativní spokojenost, prosperita a tak dále. A to jsou věci, které souvisí s tím, jak vypadá ta současnost. Jo? To znamená to zanedbávání toho rozvoje. Posledních 20 let jste sebe uspokojení z toho, že se máme dobře. Ekonomové se neshodnou na tom, že náš ekonomický systém, nebo to jak je vlastně nastaven, je neudržitelný dlouhodobě. Zkrátka svět se mění a my ho potřebujeme proměnit. A zase se začíná hovořit o těch strukturálních změnách. A to je to, co si myslím, že třeba Petr Fiala jako pojmenovává vlastně dobře, to znamená jisté jako investiční uvolnění, digitalizace, všechny tyhle věci. Oni vlastně jsou jakoby na nějakém jídelním lístku, když se podíváte třeba na diskuzi v Německu, to je úplně stejné. Jenom mám pocit, že třeba v tom Německu, když si to uvědomili, že začínají být jakoby skanzenem Evropy, to znamená vlastně zatuhlým systémem, který už se nehodí do té doby, která přichází. A já to slovo skanzen jsem slyšel v debatách o České republice v posledních třeba roce, když jsme dělali v Euru jako různé diskuze, tak to tam ti podnikatelé říkali velmi často. Takže změnit ten skanzen znamená prostě vytvořit jiný způsob jako přemýšlení o tom světě a o ekonomickém systému. Jasně, ale to, kam směřovaly ty mé předchozí dotazy, totiž to tkví v tom, jestliže vlastně voliči neprojeví zájem
o tuhle budoucnost, tak neslyší na ní, tak potom pro ty politiky je to vlastně téměř absurdní, aby sami sebe ničili nějakými budoucími tématy. Rozumíte mi? Dobře, ale pokud v polovině volebního období ministr financí pan Stanjura řekne, že teď už žádný velký projekty nebudou, protože vlastně ani občané nechtějí, no, tak to je smrt politiky, to je konec. Prostě. Ne, smrt politiky je o tom mluvit takhle. No, protože ano, to přece ne. Jako nemůžete říct, ta vláda má se spravovat ty věci veřejný, to znamená jako tu zemi, aby nějak fungovala, ale zároveň, aby se nestratila v tom světě. Takže já myslím, že to je naprosto přirozený smysl té politiky. A jestliže to někteří voliče nechápu, tak jsem tady od toho, abych jim to vysvětloval, abych jim přesvědčil. Jo? A ten argument může být praktický, to znamená, teď tady děláme nějaká opatření, která se nám vrátí za nějakou dobu, vrátí se to vašim dětem, ne, vrátí se to vám. Jo? Jako samozřejmě ta politická komunikace je složitá, ale myslím, že většina politiků si ji ulehčila tím, že vsadila na tu marketingovou komunikaci, která je jednoduchá. Ne, tak tu tady rozpálil především Andrej Babiš. Ano, ale okamžitě přináší, že jo, ty body. Ano. Jenom abych tohle téma nějak uzavřela, protože já mám pocit, a proto se na to takhle dokola furt ptám, že já mám pocit, že voliči nechtějí, respektive nezabírají na ně dalekosáhlé plány v daleké budoucnosti. Politici je nechtějí dělat, protože, jak už jsme řekli, prostě sklízet bude někdo jiný. A vy teď vlastně tomu celému systému, čili voličům i politikům, jako vnucujete něco, co ani jedna z těch stran nechce, což může znít strašně pesimisticky, protože samozřejmě, že v globálu je jasné, že jiná cesta jako k vývoji nevede. No ale vy to vlastně popisujete jako Česká republika takový spokojený hobotín, takže tady bude takový ten klid, nebudeme si nějak moc jako hejbat. No to už je. No je, ale tak dobře, jak dlouho to může vydržet, jo? To je ta otázka. Ale obecně si myslím, že nejenom tam mladší generace, ale jako i starší lidé jako vidí ten svět, že někam letí, že nechtějí, aby jim uletěl, že chtějí být jeho součástí, zkrátka spíš jako, že musí, protože ono to nejde jako z něj vystoupit. Prostě žijem v této době. Takže... Ne, ale vy říkáte, svět někam letí. No, jaký svět kam letí? Samozřejmě dáme stranou Ameriku, to je úplně jiná story, ale vždy ta Evropa přišlapuje na místě úplně stejně jako Česko. Já si myslím, že bychom mohli začít úplně u těch jednoduchých věcí a dívat se jenom do programového prohlášení, kde určité náznaky o té budoucnosti jsou, tak třeba si vezmeme jenom takovou věc, jako je digitalizace. Jako lidé by určitě velmi ocenili, jako v každé zemi, když budou muset chodit do úřadu co nejméně, bude velmi jednoduchá komunikace s ním a budou věci velmi rychle vyřešeny. Ale tohle se přece dá udělat jako velmi rychle, ale musíte z toho udělat tak zásadní priority. Ale mimochodem, to bylo součástí volebních programů už několika posledních vlád a nějak zvlášť to nerozumí. Pokud pro nás může být útěchou, že třeba v Německu, které považujeme za daleko rozvinutější, mají prostě 600 různých úkonů úředních zpracovaných do digitální podoby, asi jenom 200, a že jsou vlastně na tom skoro hůř než my, tak dobře, můžeme se tím utěšovat, ale měli bychom třeba chtít být, já nevím, na úrovni v digitalizaci jako Estonska nebo těch menších. Já vám rozumím, ale tady vůbec není sporu o tom, co bychom měli chtít. Ale spor je o tom, pod jakým typem tlaku se to skutečně dít bude, když si říkáme, že volič je volič a politik je politik. To je všechno. No jasně, ale potom teda jako musíme se znovu podívat na tom, jaký smysl má ta politika. Jestliže většina veřejnosti nebo většina voličů v této zemi bude přesvědčena o tom, že politika je tedy především od toho, aby se o nás někdo staral nebo rozdával peníze, tak asi se nehneme z místa. Ale pokud většina voličů pochopí, že musí dávat šanci nějakým jako rozvojovým projektům, to znamená něčemu, co tu zemi bude skutečně rozvíjet, co jí bude otvírat do budoucnosti, tak se posuneme. Ale samozřejmě rozumím vašemu argumentu. Máte pocit, že jsme takový jako zatuhlí, rigidní, že ta společnost se nehýbe. Já bych tomu dal možná trochu větší naději, ale samozřejmě ty politici tomu můžou pomoci, pokud ten restart Česka třeba by přišel hned na začátku. Kdyby s tím premiér tak neváhal, chápu, že měl jiné starosti, protože začala válka na Ukrajině a tak dále, energetická krize. Ale to není omluva.
Protože vy musíte podle mě už jako vstupovat do toho premiérského postu s tou ideou, co budete, co vlastně za ty 4 roky, jak ta republika bude vypadat. A jestli ji chcete rozvíjet, což Petr Fiala tvrdil, že ano, tak musíte začít ne. Říká Petr Fischer, filozof, novinář, publicista, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. Na jiné téma, jak a podle čeho jako filozof poznáte, kdy by měly případně válčící strany spolu uzavřít mír. Já narážím samozřejmě na vaši analýzu ohledně války Rusko-Ukrajina a Gaza, respektive Hamas-Izrael, kde jste řekl, že vlastně ta válka Rusko-Ukrajina je zatím nesmyslný ukončovat, protože Rusko prostě ukradlo kus území a nechce ho vrátit. Zatímco v té Gaze jste řekl, že vlastně ve větě odveta je tam také nutná, tak to nutná jste dal do úvozovek, jako kdyby nutná nebyla, respektive je to vůbec odveta, nebo co to je. Já se ptám jenom, chápu to dobře, že vy si myslíte, že Izrael versus Hamas už by měl skončit. Ne, ten text, o kterém mluvíte, tak ten se vlastně pokoušel naznačovat, jakým způsobem logika války, do které jsme spadli a kterou jsme přijali velmi rychle za svou, proměňuje naše vnímání toho, co se skutečně jako ve světě děje a co se děje na těch, i na těch bojištích. Jo? A vlastně v této logice se nastavilo přemýšlení tak, že ten přítel nepřítel a jsme vlastně neschopni některé věci jako s určitým, což samozřejmě my teď nejsme v té válce bezprostředně, tak my si to jakoby dovolit můžeme o tom se i nad tím zamyslet a možná sledovat to, jakým způsobem se ta válka nám vyjevuje a co, jak vlastně ty hodnoty, které na jedné straně zastáváme, se mění v tom jiném kontextu a jak se posouvají i vzhledem k tomu, jak je vnímáme my sami. No, tak jo? Jak se vám vyjevuje? No a já si právě, mně se jako zdá, že ta logika přítel-nepřítel, která je jakoby přirozená, jako kdybychom byli někým napadeni, tak asi neváháme, tak velmi rychle vede k tomu, že ten nepřítel se stává někým neviditelným jako lidsky, myslím. Jo? Jako někdo, kdo vlastně za to ani nestojí. Myslím, že to vůči tomu Rusku je to evidentní. Souvisí s tím všechny už hodně promyšlené otázky jako kolektivní viny a podobně, ale především to lidství. Ten konflikt je pořád lidský. Jako dvě nějaké lidské skupiny se dostaly do sporu. Jedna je přesvědčena o tom, že má nárok na území, druhá ne. Nebo jedna bojuje, protože chce prostě zabíjet ty druhé, protože jim způsobili spoustu bolesti už předtím. Jo, takže jako těch důvodů může být hodně, ale jsou to dvě nějaké lidské skupiny. Já tomu rozumím. A mně se zdá, že v tom případě toho konfliktu Hamas versus Izrael, versus stát Izrael, jsme vlastně daleko snadněji vymazali tu stranu druhou jako lidskou ve smyslu, že i tam může být jako vlastně zbytečné, nesmyslné a bolestné oběti. Ale tohle přece, pardon, že vám do toho vstupuji, aniž bych se chtěla kohokoliv zastávat, ale nejen Izrael, ale spousta dalších zemí, ne-li většina, prostě o těch civilních obětech mluví, ví, poukazuje na ně. Americký ministr zahraničí jezdí do Izraele, vysvětluje, že ne tolik civilních obětí. Co byste chtěl ví? Ano. A já žiju v České republice, takže já sleduju veřejnou debatu a rozpravu v této zemi. A mně vlastně přijde, že jsme jako komunita, jako společenství udělali tohleto vyloučení daleko radikálněji než kdekoliv jinde na světě. Takže vlastně bez nějakého širšího, hlubšího vnímání té druhé strany a složitosti toho konfliktu vlastně velmi snadno přijímáme dehumanizaci té druhé strany. Jo? Samozřejmě to krutý a brutální násilí Hamasu se omlouvat žádným způsobem nedá, je to šílený, ale
taky se vlastně nesmí stát, aby to byla omluva pro nějaké násilí jiného typu někde jinde v nějakém jako širším rozsahu ve smyslu, tak jak o tom mluví třeba americký ministr zahraničí Blinken. Ale já bych nechtěl mluvit do té politiky, protože to je prostě možná jako odborná politologická otázka. Je to složitý geopolitický problém. Já mluvím o tom, jak my to vnímáme. A mně se zdá, že jsme se dostali do takové té pozice, kterou v této zemi už navždycky bude rámovat slavný výrok Edvarda Beneše z 12. května 1945, jde na náměstí v Brně, mluví k davu a říká o německém národu, tento národ se v této válce stal už zcela nelidským, lidsky nesnesitelným a jeví se nám spíše jako velká lidská nestvůra. Myslím, že pro většinové české publikum v této zemi se takhle nám jeví Palestinci. Jo? A proto vlastně nevnímáme ten konflikt tak třeba komplexně, ne, jako v některých západních zemích. Já tomu rozumím, ale z vašich slov, Petře, vyplývá, že vy ho tak vnímáte lidsky. A když ho takhle lidsky vnímáte, tak se vás ptám, jaký máte názor na jeho řešení? No, já myslím, že to je téměř neřešitelný. Jo. No právě, že vlastně Izrael to řešení, se o něm mluví, samozřejmě různé možnosti, že tam bude vojenská správa, ale samospráva palestinská a tak dále. Já myslím, že, a to jsou velké debaty samozřejmě po celém světě o tom, jestli v takovém území, které vlastně bude skoro totálně zničeno, se ještě jako dá žít. Jo. Ty strategie, nechci konspirovat, můžou být různé, ale já osobně jsem velmi skeptický k tomu, že pokud tedy opravdu jsou odhady vojenských odborníků správné, to znamená, že minimálně rok se tam ještě bude bojovat. Ano, minimálně říkají sami Izraelci. Sami Izraelci se tam budou likvidovat bojovníci Hamásu za prostě dalšího nějakého ještě složitějšího způsobu života v té Gaze, tak já nevidím úplně možnost, že by se tam dalo nějak jako rozumně žít, protože musel by se asi svět shodnout a dá tam hrozně moc peněz na to, aby tam došlo k nějaké rekonstrukci toho místa. A vzhledem k tomu, že ten konflikt se táhne tak strašně dlouho a že nikdy toho vlastně svět nebyl takhle schopný, tak nevidím důvod, proč by toho měl být schopný po této válce. Mimochodem, a to prosím říkám jako opravdu oddělenou informaci od toho, o čem jsme se bavili, ale zaregistroval jste, že 72% Gazanů souhlasí s tím útokem, který provedl Hamás na Izrael. Podobné průzkumy byly jako na té ruské straně. Já to nechci nějak obhajovat nebo vysvětlovat. Já vlastně se snažím jako přemýšlet o těch lidech, kteří tam žijí a o to, jak se tyhle ty průzkumy dělají, jak to vlastně, a co bych asi odpověděl v tom nějaké složité extrémní situaci, nějakého nátlaku a tak dál, ale mě vlastně na celé té věci spíš zajímá to, jakým způsobem se tam zrcadlí nebo jak tam pracují naše hodnoty, ke kterým se hlásíme. Jestliže česká vláda podporuje jednoznačně prostě tu izraelskou, tak vlastně podporuje i to, co se tam děje v té složitosti, to znamená i ty civilní oběti a tak dál. Takže se my s nima musíme nějakým způsobem, pokud moje vláda to podporuje, tak já se s tím jako člověk musím nějak vyrovnat. Ale pardon, a nějak o tom přemýšlet. Ale teď musím, česká vláda teda z toho, co já jsem se dočetla, samozřejmě nepodporuje žádné civilní oběti, ale připouští, když to mohu volně přeložit, že jestliže se má zničit Hamas, který tam prostě léta a léta a léta buduje propojení s civilním obyvatelstvem, tak jestliže se má zničit tahle teroristická organizace, tak to bohužel přináší a musí přinést civilní oběti, stejně jako když se likvidovalo Německo po druhé světové válce, tak to přinášelo nekonečné množství německých civilních obětí. Ale já se jich nechci zastávat, jenom prostě to je stále to, jestli jako první máte v hlavě to světélko, ty civilní oběti, anebo jestli tam máte jako první, jak to vyřešit, ale jinak. Jo? No, to je samozřejmě otázka pro politiky. Já nejsem politik, já nemám v tom žádnou pravomoc a jako nejsem politik. No ale zabýváte se řešeními. Ano, ale pro mě je důležitější jako přemýšlet, nebo vlastně nikdy si nedovolit nevidět oběti
jako nevidět tam ty lidi. Je to prostě konflikt lidí. A já mám pocit, že v této zemi se velmi často právě, až příliš často objevuje ten argument, že na té druhé straně už ani lidi nejsou. Že to jsou nějaký zdivočelí, všichni jsou zdivočelí teroristi, kteří budou jenom vraždit, tak, zabíjet a tak dále. Tak ne, tak s tím jsem se... A to je vlastně omluva, pak je omluva pro všechno. Ne, ale spíš mě ještě zaujalo, jak jste zmínil ty hodnoty. Jak jste říkal, máme přece nějaké hodnoty. Já vím, že jste často volal vlastně po nějakých univerzálních, přenositelných, sdílených hodnotách jako nás, lidé na tomto světě. Ale nemáte pocit, že například Rusko a například Hamas tím takem, že prostě ukázal, že to tak není, že nemáme prostě všichni bez výjimky stejné hodnoty? Tak to asi nemáme, to je asi by nepopřel nikdo. Problém je jiný, jestliže chceme jako zvedat morální různý jako hlediska na politiku, tak musíme o těch druhých, který, s kterými jsme nějak v soupeřivém vztahu, nebo kteří jsou tady s námi na té planetě, tak o nich musíme přemýšlet jako o sobě. Jo, jako všichni etici jako moderního světa řeknou, že ten vztah k tomu druhému je především vztahem k sobě. Jo, jako vy musíte přijmout, že tam je na druhé straně stejná lidská bytost, samozřejmě s výjimkou jako šílených jako sadistů a podobně. Čo? Takže to jako víme, ale problém je, když s touhletou výbavou vtrhneme do toho praktického světa. Říká filozof a novinář Petr Fischer. Určitě spolu nemluvíme naposledy. Moc vám děkuji, že jste přišel. Díky. Ještě jednou díky za pozvání. Mějte se hezky, na shledanou. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.